Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu z kuřecího čaroděje. <laughs> tak. A předem se musím omluvit, že trošku díl nevycházel jak díl z tohohle, z téhle série, tak i videa, protože jsem teď trochu, trochu zraněný, takže musím ležet v posteli, aby aby se mi to zahojilo co nejdřív. Každopádně jsem si říkal, že uh, přeci vás nemůžu nechat čekat tak dlouho, tak jsem trošičku, trošičku vstal a šel k počítači, abych vám tady natočil aspoň, uh, aspoň tohle a možná i pár dalších videí. To uvidíme. Každopádně, uh, dneska to mám v plánu opravdu hodně. Uh, docela dost věcí se tady změnilo a nevím, jak to všechno dneska stihnu, takže, uh, takže uvidíme. Každopádně, uh, co se změnilo? Tak zase jsem trošičku tady předělával prvky, ale to není zas tak velká změna. Jedna z větších změn je tenhle se spavner, protože já jsem si tady nahoře přidělal druhý spavner, kam jsem si dal spavnery skeletonů, který byly na těch pirátských lodích, ale hlavně jsem tam dal i čtyři spavnery na vičky. Ty spavnery na vičky se dají najít... V takových těch kruzích, kde se tam uh, ty babičky spavňujou, takže jsem jich pár obešel a ty spavnery jsem si tam přenes. No a teďka už to spavňuje vyloženě velmi dobře. Teď tady sice vidíte jenom samý zombíky, ale většinou tam je těch viček uh, opravdu spoustu. A sami už podle toho, uh, co vám tady, můžete vidět, že to opravdu spavňuje dost, dost hodně. Tyhle si spider a je nejsou spavouku, ale právě z těch viček. To samý redstone, glowstone, uh, tady cukr prázdné flašky. Občas to, občas to vyhodí elektvar, tady mám tyhle ty, lety, ono, sice je to vidět jako modrý, ale jsou to healing pošny. No a tady jsem si rozšířil tyhle ty barely, aby se mi to sem všechno vešlo. A, každopádně, a, chtěl jsem, chtěl jsem, nebo hledal jsem taky spavner na a, toho, tamhle, se nám kupí vesničaní, co pak tady, co pak tady kutíte, vy? No, záškodníci, plantážníci, jo, Maria, co tady děláš, prcku? Ty se nám tu nelíbíš? To se nedivím, že jsou nespokojený. No dobře, dobře, dobře. Uh, každopádně chtěl jsem, chtěl jsem sehnat i spavner na vydrž skeletony, ale ty jsem nikdy nenašel. Nevím, jestli tu jsou, nebo uh, jestli jsem jenom prostě špatně hledal. Těžko říct. Uh, každopádně tenhle ten spavner teď funguje velmi dobře. Uh, současně i tím, že se spawnuje víc mobů, tak je účinnější to, to Well of Suffering, ten ten rituál. Mimochodem, ten druhý jsem zbořil, protože. Nebo nezbořil? Uh, myslím si, že. Počkat, moment, máme tu regeneraci nebo ne? Já <laughs> už si to nepamatuju. Uh, myslím si, že právě ten druhý jsem už uh, z... neprovoznil, uh, aby nám nežral zbytečně tuhle energie, protože uh, na ty moby to stejně nefunguje a já zase. Tak často tady nejsem, abych tu regeneraci potřeboval nutně. Uh, takže tak jinak tady už máme uh, pořád plno 50 tisíc. Naplnil jsem i náš orb, já vám to ukážu takhle. Teď máme milion LP u sebe. Já jsem myslel, že on udrží jenom 500, ale on udrží milion rovnou. Takže to je super. A. Uh, Protože to funguje krásně, takže já jsem úplně hrozně spokojený. Navíc tyhle ty věci se budou hodit a některý z nich potom budeme moc předělávat na různé ty, ty, esence. Tak a dneska, dneska za tady jsem si uh, nechal vyskoumat uh, toto, Silverwood Wand Core, takže já se to naučím. Tak a rovnou se kouknu, jak se to dělá. Jo, Maria, No, to se dělá právě v tom, v tom, rituálu, takže to bude ještě zajímavý. Každopádně to dneska nebudeme dělat, ale chtěl jsem to, chtěl jsem to vyzkoumat. dneska bych si chtěl zkusit, radili jste mi hodně, ať si vytvořím tenhle ten krumpáč a tenhle ten meč, tak já jsem si je vyzkoumal a zkusíme si je dneska, zkusíme si je dneska udělat. Takže co na to budeme potřebovat? Diamant... jež já nevím, jestli mám diamanty. Fire Shard 2 a Great Woodlock. A tomium krumpáč. Fajn, dobře. Uh, to bych tady teoreticky mohl někde mít. Minimálně tady mám tomium. Uh, ale nevím, jestli budu mít krumpáč. To možná se ještě podíváme. Uh, potom do našeho domova jedničky. <laughs> tak uh, domov jednička. Uh, jestli tady náhodou nějaký ten krumpáč nemáme. Hmm, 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 zatím jenom motyky to je teda pěkný meč tady máme, takže ten si rovnou vezmu k sobě protože ten vím, že se nám bude hodit ale krumpáč hmm, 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 vypadá to bledě zatím já vím, že se ho možná už třikrát přehlíd, ale ale myslím si, že, že ho nemáme alespoň nikde ho tady nevidím no budiš uh, takže se vrátíme uh, zpátky Jo, já bych si tady měl ještě vzít nějaký ty šárdy. Přesně tak. Byly to fire šárdy. Si vezmu čtyři. Proč ne? <laughs> Potřebuji jenom dva, ale kdyby náhodou. Uh, vždycky tenhle ten... A ještě bych si měl vzít to dřevo, že jo? Abych se taky bambula nemusel vracet furt. Tak, uh, tohle z toho si vezmu víc, abych se proto nemusel furt chodit. Tak. Uh, A pevnost. Tak. A uh, zkusíme to, no. Uh, ještě diamant. Ježíš Maria, já doufám, že ho tu někde mám. Nebo se budu muset vrátit. Ne, jsem to zase vymňouk. Ach, jo. Já ho tu fakt nemám. Počkat moment. Tady by mohl být. Tady by mohl být, jo, je tady. Fajn. Tak super. Uh, jinak jo, i těch fire, fire shardů tady máme docela dost. Takže super. Čili, uh, já se ještě jednou kouknu na ten recept pro jistotu. Takže budu potřebovat tomium krumpáč. Perfodio a Sensus. Ježíš Maria, Perfodio, ale nemám. 8. Hm. Dobře, no, tak to já budu muset ještě sehnat. Uh, co je potřeba na ten meč teda v tom případě? Air, Motus a Potencia. To by mohlo být v pohodě, já dokonce na to mám tady i suroviny. Myslím si, že ještě tady nějaký ty šardy, ty air šardy mám. Tak si napřed uděláme ten meč. A, ah, Airshark jeden. <laughs> Ach, jo, no, tak budeme muset stejně skočit uh, tam domů pro ten jeden A, uh, Budiš. Já doufám, že to dneska stihneme. To, to trošku to tady se nám komplikuje. Uh, tak. Pevnost. Hm. Čau. A. <laughs> uh. Jasně, uh, my budeme potřebovat meč, ten máme tohle, to máme, tohle to máme, tohle to máme, tohle to máme, a potřebujeme to v tomhle tom pořadí. A napřed budeme potřebovat ještě uh, ty prvky, ještě Maria. 8 éru, 8 motus a 8 potencie. Dobře, takže toto. Mama, uh, mama, motus, -ma potencie. haló, Halo. Teďka nejsem jistý úplně, jestli mám vůbec motus u sebe, protože to je sice prvek, se kterým já hodně. A je tady jeden. Se kterým já sice hodně, hodně pracuji v tom, v tom e, vyskoumávání, ale. A tady jsou čtyři. Jošuš Maria, tak já nemám vůbec prvky. No to teda není vůbec pěkný. E, no, v tom případě. V tom případě to asi necháme, v případě to asi necháme na jindy. Já to tady takhle uklidím, prozatím. A do příštího dílu uh, si tyhle ty prvky seženo. A, uh, to jsem trošičku podcenil. Každopádně nevadí, máme co dělat. A já jsem, já jsem tady uh, si koukal, uh, že tenhle ten quest máme vlastně splněný. To, to byl, quest na to získat tyhle ty věci, což byly na ten, na ten, uh, na ten oltář. Potom tady do dokonce 15, to jsem jich udělal mnohem víc a potom tenhle ten runic matrix, to všechno máme a můžeme si vybrat ze skeletonních hlav, zombí hlav, těch máme spoustu, a nebo reward back, takže pro nás je to asi jasná volba. <laughs> tak. A potom je tam Jasně, potom je tam tenhle ten quest, ve kterém dokonce už máme tuhle sekeru hotovou a budeme potřebovat ještě tenhle ten krumpáč. No tak to jo, tak to jo. Enchanted book a jeden ze dvou reward bagů. Dobře, uh, co je potom potřeba na tohle Jo, tady je, tady je, potřeba ta silverwood, silverwood rod, uh, kterou jsem si připravil, za to dostaneme dokonce balance shardy, což se hodí. A tady... A jasně, tady jsou ty chicken nuggety a beef nuggety a pork nuggety. Do těch se mi moc nechce, do těch chicken nuggetů, ale... No ale okej. Okay. Eh, uh, čili, my máme dva becky, Oba jsou good. Leximány reputace, ok. Nevím kam se to strká, ale je to fajn. A železný meč. Dobře, dobře, dobře. No bo je fajn. Uh, já vím, že tohle stop, to potom nějak přidává něco někam, nevím co, nevím kam, ale uh, leximány. Hello možná až to budeme mít celý, celý hotový, když tady se nám taky nic neodemklo, kam by se něco takového uh, takový dávalo. Každopádně tohle to máme hotový a ještě jsem koukal, uh, že tady dole uh, je jeden quest, který se jmenuje Take That Crowded Bags. Uh, a je to celý o tom, já si to tady v offscreenu chat, uh, že tyhle ty Vojtyry nějakým způsobem můžou pomoct uh, s tím přeplněným inventářem. To už zní hodně lákavě. Ale vůbec nevím, jak to funguje. Každopádně jsem si říkal, že bych to zkusil, ale nevím, jak, jak moc nám to půjde. Ghastly, myslím si, že máme někde, a Eye of Ender, myslím, že taky seženeme. Možná, doufejme. A, takže zase budu muset prohledat bedny. A, tady nic? Hm, taky nic. A, minimálně doma, asi možná nějaký ty věci mít budeme se kouknu sem, ale to je hodně malá šance ne dobře, tak já se portnu domů tak a tady máme perly. takže budou stačit dvě potom kastýry tu nevidím žádný další enderperly, ok, super a já bych potřeboval ještě Blaze Powder potom. Uh, tady je jedna tear A víc jsem jich neměl. A uh, Blaze Powder taky jeden. Už už Maria. Příklad. Tady, ne. Tady, ne. Tady, ne. Už už Maria, že bych to fakt neměl. Uh, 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 uh. Dobře, dobře, dobře. Uh, dobře. Dobře, velmi dobře. Uh, teda Perel máme dost. Ale... Zafradit, já jsem měl těch minimálně blaze, blaze rodů velmi hodně. To někde schovaný, já nevím o tom. No a každopádně, já to tady asi nebudu zdržovat a připravím si věci v offscreenu a pak, a pak se zase uvidíme. Chudák pigment tady na jediném bloku nad celým lávovým polem. No, to tomu moc nezávidím teda. Jošošmarja. Tak. Fuj. Tak. Uh, věci už mám. Hotovo. Teď to takhle jenom skompletujeme A uh, empty void tier. Ok. Máme jednu. Můžeme odevzdat quest. A dostaneme za to pět dalších. Nevím co to co to znamená. Proč jsou takhle, proč je jich takhle hodně. Každopádně jsme za to dostali uh, pitlík. A v něm bylo Mob Hunters Reputation. Ty jo, počkat moment. Co s tím dělat? Já nevím, vůbec nevím. Každopádně, uh, empty void tier. OK. Uh, jo, jasně. A teď, když kliknu pravým tlačítkem tak to absorbuje věc, který máme v inventáři nejvíc. A tohle to má v sobě teď 61 stejků. A když na to kliknu pravým, oh, tak mi to vrátilo ty stejky. To je docela šikovný, to je docela hodně šikovný. Vypadá to, že si budu muset nafarmit trošku víc těchhle z těch perel. Nebo těchhle z těch void týrů. Každopádně mě zajímá jedna věc a to, jestli Tohle to bude fungovat, když třeba budu mít tady tři staky. Tři staky a jeden kus. Uh, a jestli to pojme všechny. Oh, hustý! Tak to je hodně dobrý. Tak to je hodně dobrý. Tak to funguje super. tak, uh, <laughs> Ale pořád to mám v sobě ještě. Maria. Uh, jo. <laughs> Tak, dobrý. Uh, takže tohle je super, to si, to si nechám u sebe. A já se ještě s vámi za chvilku vidím, protože se pokusím sehnat ty prvky na, tu, na ten krumpáč, protože ten rozhodně uh, si chci udělat. Tak, uh, trvalo to trošku díl, než jsem čekal, ale nakonec se mi podařilo uh, oba chybějící prvky získat. Tenhle ten, uh, s tou sovičkou jsem získal z Glowstone a tenhle ten s tím krompáčem, uh, jednoduše z krumpáčů, udělal jsem si kamenný krumpáče a, a předělal jsem je. Takže já je přidám sem takhle. Uh, k tomu ještě potřebujeme Ignis a to potřebuje jenom 8, si myslím. Je to tak? Ano, tak teď budeme potřebovat dva fire shardy, jeden diamant a jeden Greatwood lock. Uh, já si to vezmu zpátky k sobě, protože jsem si to zase uklidil. Tak, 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 výborně. A dáme to tam, takže, jak to tam je. Uh, dřevo, dva a diamant. Ok, takže, uh, dáme to tam takhle, takhle. Um, takhle a uh, takhle. Výborně. A udělal jsem si ještě ten krumpáč tady, ten. Jo, no, počkej, počkej, neblázní, neblázní zase. <laughs> tak, no tak. Moment. Tak. Uh, tak, dobrý, už. Fajn. A uh, teď teoreticky by to mělo být všechno v pohodě, takže vezmeme hůlku. Spustíme proces, začne nám to tady vysávat Ignis, výborně, vezme si jenom kolik potřebuje, potom Verfodio, to je ten klumpáč, a potom tuhle tu sovu, Sensus. Tak, teď to začíná rozkládat tyhle ty, tyhle ty šardy, výborně, budeme, se, eh, budeme doufat, že všechno vyjde v pořádku, a že se povede náš uh, kouzelný proces. A vypadá to, že ano, tak. Pickaxe of the Core, výborně. Uh, tak, teď bych si tady nerad skopnul půlku pevnosti, ale uh, myslím si, že uh, tenhle ten tenhle zase nedělá takový uh, nepořádek jako tam ta sekera. Uh, každopádně, uh, máme tady uh, jeden splněný quest díky tomu, a uh, to tenhle ten tak, na ty listy. A potom budeme třeba t, lopatu a meč, takže to nás ještě čeká. No dobře, dobře, no. Tak, každopádně, tenhle ten krumpáč, no, kam bychom mohli zajít, se podívat. Třeba například k nám do domova. Tak, tam už máme jeden důl připravený. A uvidíme, co všechno tenhle ten, tenhle ten krumpáč umí a dokáže. Uuu, uh, tam jsou dva noudy. to nejsou noudy? Právě, že si myslím, že možná to, tenhle ten krumpáč umí právě ukazovat uh, blízký, blízký rudy. Ale zase taky stejně si tím úplně nejsem. Takže, takže uvidíme, co tenhle ten krumpač umí. Tak. Se tady ještě osvětlím, když už jsem tady. Tak, předtím jsem byl chudej na torčky, teď už nejsem. Tak, a co pak? Když pravým kliknu, a ah, pozor, a tady už se nám zobrazují všechny tyhle ty rudy. rudy. Uh, takže. Moment. <laughs> ano, umí to kopat. Jo, Maria, tady je, Tady je věcí, tak půjdeme k té nejbližší. Třeba tady nám takhle svítí uhlí. Mm, nevím, co to dělá. Když držím pravý tlačítko, tak... <laughs> fajn, dobře, dobře. Takže nám to ukazuje, kde vlastně máme uh, u, sebe, u sebe takhle rudy. Což je fajn, hodí se to. Myslel jsem, že toho teda umí víc. Hm, těžko říct. Uh, každopádně, každopádně, máme minimálně tenhle ten super krumpáč. Já se ještě podívám tady. Tady by to mohlo být napsaný. OK, takže už jsem si to pročet. Je to jednoduše o tom, že tenhle ten krumpáč umí vlastně, nebo má šanci vykopat takzvané klastry, což, což jsou prostě takový... Jo šmary, a tamhle vidíte vodu. No to je super. Což jsou vlastně takový... Nevím, jak to říct. Ale dá se z toho dostat potom dvojnásobek té rudy. Takže když tam takhle kopeme, tak máme šanci uh, získat uh, něco. Nějaký ten klaster. <laughs> Nevím, jak to přesně přeložit do češtiny. Prostě nějaký půcek uh, té rudy. A to se vyplatí. Možná. Nevím, už jsme nějaký dostali? Pochybuju. <laughs> Zrovna, so, no, když to potřebuji ukázat, tak to samozřejmě nepůjde. Uh, no, každopádně je to fajn. Uh, myslím si, že kolik vydrží? 1500, tenhle se ten vydrží, taky 1500. Takže je to stejný jako, uh, jako diamantový krumpáč, s tím, že tady máme docela dost šikovných funkcí, jako například to hledání route, takže budeme vědět, kde co a jak najít. A to se hodí. To si myslím, že se hodí. Tak, uh, nevím, jak je to s tím redstoneem. Těžko říct, možná, že to funguje spíš u rud, jako je železo a zlato. Tamhle vidím nějaký osamělý, to by mohlo být trošku, trošku lukrativnější. Hmm, hmm, hmm. Nějaký diamanty, co? Co? Diamanty? Ne, tak si na bar. Ale taky dobrý. <laughs> co pak máme tady? Osamělá ruda, ruda z ostravy a. Dobře, tady nějaký, nějaký, tamhle by mohla být něco, něco dobrýho, mohli bychom dneska trošku natěžit, protože to se to se vždycky hodí, ano, tak tohle je jenom redstone, ok, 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 každopádně asi máte představu o tom, jak tenhle ten korumpáč funguje, A, jo, super, Uh, tady jsme našli, Jasně, Native Cinnabar Cluster. Takže tohle je ten cluster, který my potom můžeme vypéct a dostaneme z toho dvojnásobek uh, toho, co normálně. Takže, super. Tak a já tady použiju tenhle ten, je ten bambolák. No moc místa jsme teda neušetřili, ale ok, já teď nevím, co kde mám. <laughs> Fajn. Um, super. Uh, du, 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 du. Steak, torch, jasný, redstone, coal, wordy, jar. Ok, super. <laughs> Fajn. Uh, no, já si tady budu těžit off screenu. Každopádně, podíváme se ještě zpátky do pevnosti. Tak. A... Uh, bych si to měl takhle vy... Vy to zpátky. Tak, pacem, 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 takhle. Takhle hezky. Uh, tak, torchky, děkuju. Šišmarja, Maria, nevím, jestli to není spíš víc starostí, než radostí s tímhle s tím. No, každopádně, každopádně je to, je to fajn. No tak, pať, pať. Tohle to jsem si na bar. Hm, těžko říct. Forta ale jo, Maria. Ale no tak, ne. tak, tak, okej. Uh, Pomoc. Dobře. Položím uh, uložím si i tohle. A dám si ten, si, tam i ten cluster, OK. OK, tak. Jsme toho listu měli fakt nějak hodně. No, ne? Jak to, si tady zek... To je nějaký vočarovaný tohleto... to. Aha. Ne. na prčic. <laughs> tak tohle celou fakt jsme natěžili nějak hodně na to, že jsme, na to, že jsme uh, to těžili. No No tak. No tak, proč to vyhazuješ furt? už Maria, neposlušný redstone jeden. Tak, kolik tu ještě máme? Tak, jedenáct. Fajn. Uh, tohle? Tak, a tam bylo uhlí. Výborně. Tak, ještě tady mám něco. Tam jsou, tam jsou cobblestony, jasně. ok Tak jo, uh, Cobblestone si dáme sem, sem a tohle dáme sem. Oh, pane jo, no, tak, takže asi tak. Uh, co ještě dneska my jsme mohli udělat? Dneska se ještě koukneme, co nám tady chybí. Ještě tohle to, to je jasný. Uh, Magical Metal. Uh, Tommy Omingot, 10 Tommy omingotů My jsme vlastně Tommy Omingot ještě nikdy nedělali. Uh, Vlastně nevím ani jak se dělá. Tak a to my Ingot. Tady jsou sice recepty, ale jinak Jinak tady moc nejsou. A jasně. A tady uh, můžeme to udělat v kotlíku ze čtyř prekantáša a jednoho, jednoho iron ingotu. Mm, to je fajn. Ale možná je nějaký lepší způsob na to. Um, <hým> no alchemie, tak ano, tady nám říkají to samý ach jo no dobře, tak bude muset získat prekantáž jo, moment, šlo by zjistíme, jestli by šlo udělat tohle tak, dá to takhle k tomu kotlíku a zkusit tam hodit ten jeden ingot jestli to, jestli to nějak pomůže moment tak. E, halo? Ne, tak to nám rozložilo jenom na čtyři tyhle sty metala. OK, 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 tak tohle je nějaký čarovný, ale nevím co s tím, takže... Uh, no, nic, uh, každopádně. Jo, Maria! Se mi tady rozlil flax? to, to není úplně nejlepší. Tak, No, už Maria, to bylo nebezpečný. Foj. Uh, už Maria, no, ještě než něco tady s ničím nebo rozbil, tak se ještě koukneme, co máme tady. Uh, Hedge Mage tady, uh, jo. Uh, jedno jabko. A tady máme udělat těch jablek 10, že jo. Uh, já jsem totiž v offscreenu natěžil tyhle ty prvky. Uh, napíšu jenom Apple. Tak. A já jsem, já se v Offscreenu v Nedru, když jsem byl, tak jsem natěžil tyhle ty mana krystaly. Ale nevím, si jich budeme mít dost. Hm, no, těžko říct. Minimálně nějaký bychom mohli mít. Tak, máme tu někde jabka. Čekat, moment, tady jsem někde skopal ten les, tak tam by teoreticky mohly být. Eee... a, ah, tady jsou. Výborně. Tak, eh, 24, tak. Tohle se nám ale nevyjde. Nebo jo? Že by? Ne. <laughs> tak devět a black. A mám muset, Ne, no, mám ještě nějaký? Doma třeba? V domově? Důchodců? Tak. Myslím, že by tam ta... Ta šance teoreticky mohla být. Moment, jak se nám tam tady? A, uh. aha, tak to už máme splněný. Výborně. Potion of mana. OK, výborně. Co se nám odemklo dál? Nic. OK. <laughs> Potion of mana Surge, Oh, ježmane, a tohle, jsou, to jsou věci, kterým já zase úplně nerozumím. Takže, takže do toho se pustíme až příště. A jinak tady v Magic Chores máme zase nějaký tady ty ježišmane, do toho se mi vůbec nechce. No a a další věci. Takže já myslím, že pro dnešek jsme toho stihli docela dost. I ten krumpáč jsme si nakonec udělali a já si připravím věci do příštího dílu na ten meč a nejspíš i na tu lopatu, protože to by mohlo být fajn. A já se tady s váma pro dnešek loučím. Doufám, že se vám dnešní líbil a mějte se hrozně moc pěkně. Tak ahoj. Uh, takže já se s váma loučím, mějte se hrozně moc pěkně a. Tentokrát už konečně. Ahoj. Tady nahoře uh, jsou takové čtyři okýnka, kam já mám možnost přidat uh, čtyři odkazy na kanály, uh, na kanály uh, nikoho z vás. Uh, mám tím svůj kanál a. <hým>